Čaute, kočička, kocurce, a v dnešním videu se podíváme na to, jak můžete vydělávat gemy tady pomocí týhletý Claw Machine minihry. Úplně jednoduše a jediný, co k tomu potřebujete, je trošku skillů. No a já už to nebudu zdržovat a jdem rovnou na to. Ok, takže jako první, abyste mohli hrát na tady týhle The Claw Machine, tak potřebujete mít tokeny, které si prostě koupíte v Trading Plaza za asi 300 000 gemů. Potom jdete sem k tomuhle a snažíte se někde najít vajíčka, co mají 20x nebo 50x. Já tam mám teda nějaký 20x vajíčko, takže zmáčknu tohleto a teďko to posunuju, stoupnu si takhle co nejblíž k tomu vajíčku a namířím to přímo nad něj. Tak, teďko jdu z téhletý strany a zkusím to namířit přímo nad něj. Jo, to už dál nejde, tak teďko tohleto zmáčknu a mělo by nám to vzít to vajíčko, pojď, ne, to se vyklopí, nevyklopí, pojď, no tak, to se nevyklopí, yes, a takhle jsme vydělali 350 tisíc gemů jen tak a stačila nám k tomu jenom chvilka a trochu štěstí na to, že jsme měli tady to 20x vajíčka, tady máme rovnou 3, takže bychom mohli ještě zkusit nějaký vylovit, ale ne, nemohli, protože i když tam ty vajíčka jsou, tak jsou úplně u stěny a tam prostě ta ruka nedosáhne, takže to ne. No a já vám teďko dám nějaký tipy na to, jak na téhle Claw Machine hrát a pokud na ní zkusíme hrát 10krát a uvidíme, kolik gemů vyděláme. Ok, takže první tip už jsem říkal, pokud je to vajíčko moc u stěny, tak ho prostě nemůžete chytit, protože tam nedosáhne ta ruka. Tip 2, berte jenom tyhle ty 20x a 50x vajíčka, protože jinak se vám to prostě nevyplatí. A tip 3, vždycky jděte co nejblíž k tomu vajíčku tady po té stěně a nasměrujte si to přímo jakoby na něj. Potom jděte ještě z druhého směru a nasměrujte si to taky přímo na něj. No a čtvrtý tip je ten nejdůležitější, protože vy tam nějak musíte ty 20x a 50x vajíčka dostat. A když se připojíte na nějaký server, tak pravděpodobně už budou ty dobrý vajíčka vybraný. Takže co chcete udělat je lívnout Roblox, jít tady na Pet Simulator 99 v prohlížeči, nebo v aplikaci, tady v serverech dát místo Descending Ascending a tady se připojit na nějaký server, kde je málo lidí, teleportovat se do lokace 143, jít zpátky do tady Claw Machine, no a jsou tady nový vajíčka vygenerovaný jenom pro vás, nebo teda většinou jsou, někdy už na tom někdo hrál a nejsem na tom serveru, kde byl jeden člověk, protože to byl server v prvním světě, ale teleportovalo mě to do nějakého náhodného serveru, takže tak. A to jsou asi všechny moje tipy a můžeme se jít podívat, kolik gemů vyděláme z 10 těle těch tokenů. Jeden už jsme utratili, uvidíme, kolik vyděláme. Ok, hele, šel bych pro tamhle ten teďko. Musím si to namířit tu kameru úplně co jako nejlíp. Teďko, takhle to vypadá, že by to tam mohlo být. Sem, tohle vypadá dobře. Mimochodem, když stojíte z téhle strany, tak musíte, že jo, dávat dopředu a dozadu, jako doprava a jako teda jako doleva a doprava. A doprava a doleva, já nevím, ale zvládnem to, vezme se nám to. Nevezme se nám to, takže tady vidět moje skill issue. No ale nevadí, jdem to zkoušet dál, ale druhý pokus. Nasměrujeme si to přímo nad to vajíčko, teďko by to mělo jít. No tak, vem to modrý vajíčko, vem ho, jo, a teďko pojď, ať to tam dojede, ať to nespadne. No yes, tady máme náš další profit, už jsme udělali 1,5 milionu gemů a z toho 900 tisíc jsme utratili, takže 600 tisíc gemů profit, to je docela dobrý. Ok, třetí pokus, šel bych pro tamhle to vajíčko, který není moc vidět odsud. Přesně tohle. Tohle by mohlo být ono. Ne, tam jsou ty ostatní okolo. Ok, tak to je špatný. Tak pojď, teďko ho zkusíme z téhle strany. No tak, nějak dobře ho tam dáme, tyjo. Ať ho tentokrát vezmem, to vajíčko. Ne, sakra, ze zádu se tam nejde moc koukat, to je špatný. Ok, to jsem asi podělal, ale zkusíme to. Tak co vezme o to, ale má ho to. Yes, prosím nevypadni. Yes, máme další vajíčko. Teďko ještě bychom mohli získat to vajíčko tamhle. Takhle úplně doprava si to dáme. Škoda, že nejde vylíst úplně nahoru na to. Hele, tohle by to mohlo vzít, nebo ne?
Ostatní vajíčka tam okolo překáží, ale hele, vzalo to, prosím, ať to nevypadne. Prosím, neříkej mi, že vypadneš. No to nana. A jako, má to docela realistickou gravitaci tady to. Je to docela reálný skem, jako v realitě. OK, to znělo divně. Tak a teďka už to snad vezme, nebo ne? Nebo snad ne? No, vezme to. A prosím, ať to nespadne tentokrát, jako vypadá to... Pořád to tam jako vypadá. A proč se to točí? To se nemá točit. To není vůbec realistická gravitace, ale pojď, pojď. Yes, máme další vajíčko, to už je obří profit. No a tady už jsou všechny ty modrý vajíčka jako u stěny, takže musíme jít na jiný server. No, OK, o jeden server později jdem se podívat, jestli tam jsou nějaký 50x nebo 20x vajíčka, protože pokud tam jsou nějaký 50x vajíčka, tak jako fakt máte jackpot, protože ty mají cenu třeba 5 milionů gemů. A podíváme se, je tu něco dobrýho, ale je tady jedno modrý vajíčko, to můžem zkusit získat, ale rád bych v tomhle videu získal aspoň jedno, to 50x vajíčko, to by bylo fakt dobrý takhle na video. OK, pojď, tohle by to mohlo vzít, yes. A je to i blízko k tomuhle, to je taky důležitý, protože to má menší šance na to, že to vypadne. Tak pojď, jdu si pro tebe dovnitř. Dej mi to sem, yes, spadlo mi to přímo na hlavu. Další 20x vajíčko, ale žádný další 20x nebo 50x vajíčka tu nejsou, takže musíme zase na další server. To je taková jako nevýhoda této strategie, že musíte pořád vyměňovat servery. OK, tak co je? Tady nějaký dobrý vajíčko není, jenom tamhle úplně vzadu. Na to nedošáhnem. Na nic. Na další server. OK, bude na tomhle serveru něco dobrýho? Prosím, ať tady je 50x vajíčko, nej to zase nic, no to ne, na další server. No tak pojď třetí server. Oh, a já tady vidím fialový vajíčko, ale u stěny, no to ne. Takový vajíčko u stěny, počkat. Zkusíme ho stejně dostat. Já vím, že ho nedostanem, ale no tak. Kdyby to ta věc čapla prostě. Kej, víc dozadu to nemůžu dát. OK, ne, tohle byl hodně špatný nápad. Ne, nemohla aspoň to vajíčko... O, počkat, to vajíčko šlo dopředu. To vajíčko by teďko šlo vzít, když teďko mám 5x vajíčko, což je taky 100 tisícový profit teda, to se divím. No a pojď, teďko by už možná i šlo vzít to 50x vajíčko, pojď prosím. OK, ne. No to ne. Proč nešlo vzít? OK, no tak nic. Teďko by šlo už vzít tak dobře, ale už jsme vyčerpali našich 10 tokenů. A jdem se podívat, co jsme dostali. OK, takže dostali jsme 5x to modrý vajíčko, to 20x. To má dohromady cenu 3,8 milionů gemů. A jedno 5x vajíčko, to žlutý, co má cenu 400 tisíc gemů, takže dohromady 4,2 milionu gemů. A já jdu do Trading Plazy se podívat, jestli jsme na tom vydělali nebo ne. Ok, jsem tady v Trading Terminálu a Arcane Token stojí 300 tisíc, to znamená, že jsme utratili 3 miliony a získali 4,2 milionu, to znamená 1,2 milionu profit z 10 tokenů. Takže 120 tisíc profit za každý token, což mi přijde docela dobrý a myslím si, že to zaslouží like a odběr. A pokud byste chtěli vyprofitovat ještě víc, tak se můžete připojit na můj Discord server, bude to první odkaz dole v popisku, protože tam rozdáváme zdarma věci, takže to se vyplatí. No a já už se s váma asi rozloučím a čauky mňauky.